kterými jsou úžasné české rockové osobnosti. Zpěvačka Jana Uriel, Kratochvílová, hráč na bicí nástroje Jiří Hrubeš a s nimi přijel Pavel Trnavský. Přátelé, jsme moc rádi, že vás tu máme. Strašně jsme rádi a představujeme na vám všem nové hudební chirurgy 21. století. Protože hudba je nová medicína 21. století a my jsme tady proto. Já bych s tím absolutně souhlasil, ale teď první otázka, vážení přátelé. Vrabci na střechách si cvrdlikají, že jste se vy přestěhovali natrvalo z Británie sem do České republiky. Co je na tom pravdy? No tak Pavel byli na Veneši, já na Sýriu a Jirka na Marzu. Výborně. Jak se s tím srovnáte? Určitě. Takže jsme se dostavili osobně. Viva music of the 21st century! Medicine! A udělali jsme tady teda 3 CDčka v rámci právě teda ty mediciny nový kultury, protože naše muzika nejenom jako, že vás nabije energii, ale taky srovná vibrace, srovná zóny a vylečí všechno, co máte špatný. Kdo se podílal na nový muzice? Pavle, máš tam taky třeba prostě, kromě tady Jirky? No. Tak povídej. Pavel tam má písničku, teda když můžeš... Po těch letech se nám konečně skontaktoval z těch planet různých. Ano. Tak jsme si říkali, že bychom mohli zkusit... Chvilku trvá, víš? Zkusit, jo, to trvalo pár let. Jak si to se hraje, jasně. I když jsou to světelný leta. Nejlepší byly ty černý díry. Protože těma černýma dírama. To není tady. Nebo tohle. No nicméně připravujeme... No prakticky. Project nový... A tady já se budu podílit. A tady máš takže celou desku velkou. Tohle ty 3 CDčka jsou předskokani na troje album, který se jmenuje Three Angels, který bude na 3 díly a každý ten díl bude mít 33 songů. Prostě to funguje, protože my to děláme jako vědu. Nejenom jako muziku pro zábavu a pro radost, ale taky jako vědu, aby to uzdravilo nás všecky, vás všecky a aby nás to proměnilo. Nevím, jestli chcete proměnit, ale tak to nevadí, bude nás to proměnit. Je to o těch energiích. Je to prostě o těch energiích, ano.